Mé jméno je Martin Štylař, jsem ze společnosti SAS Institute. Pro ty, co SAS neznáte, tak SAS je předním dodavatelem technologického řešení pro detekci a prevenci finanční kriminality. Čas se mi stává, že naši zákazníci si nás pletou s jiným SASem, tak jenom pro ujištění. Nejsem zástupce švédské Arolinky a myslím, že je i patrné, že ani nejsem představitel britských ozbrojených sil. Předtím, než přistoupíme k samotné panelové diskuzi, tak jsem si pro vás připravil pár trendů, které z pozice technologického dodavatele vnímáme na ať už lokálním nebo globálním trhu. Myslím si, že řada z vás se mnou bude souhlasit, že v posledním roce nebo v posledních dvou letech míra finanční kriminality je z pohledu bank rekordní. Organizace FBI odhaduje, že od března roku 2020 vzrostl objem i počet cyberzločinů o 300% a lze i očekávat, že i v následujícím roce 2023 nebo v současném roce bude míra podvodů nadále narůstat. Těch faktorů, těch makroekonomických faktorů je několik, myslím, že je velmi dobře znáte. Já jsem se pokusil ilustrovat na známém Krysiho trojúhelníku. Stále více obyvatel má motivaci realizovat finanční zločin primárně díky tomu, že jim například klesá životní standard. Očekáváme v tady tom roce technickou recesi, to znamená, lze očekávat i nějakou míru růstu nezaměstnanosti. Stejně tak díky válce řada obyvatel se dostává do životních problémů. Co je však nejdůležitější, je příležitost. Občané podvodníci získávají příležitost realizovat zločin, ať už díky tomu, že během covidu se na trh dostalo větší počet uživatelů, kteří ať už jsou finančně nebo technologicky negramotní, tak jsou nuceni využívat digitální kanály. Stejně tak díky demokratizaci technologií uživatelé nebo útočníci dostávají lepší prostředky k tomu, aby podvod realizovali. Dnes už není problém pro útočníka, já nevím, z Argentiny nebo z Kazachstánu realizovat podvod, protože český jazyk už není překážkou. Technologie umožní daný jazyk emulovat a velmi věrně ho napodobit. Stejně tak na trhu je možné si dokonce objednat podvod na určitou společnost nebo skupinu obyvatel, tomu všeobecně říkáme fraud as a service, a je možné tak podvod realizovat na objednávku. Různé studie říkají, že za těchto situacích se realizuje nebo se mobilizují i podvodníci z řad běžného obyvatelstva, kteří se racionalizují díky polarizaci společnosti, ať už z politických nebo socioekonomických důvodů. Co je však možná ještě zajímavější, tak minulý rok společnost IDC na lokálním československém trhu zpracovala studii, kterou pravděpodobně někteří z vás se zúčastnili. A výsledkem studie byla, že české a slovenské banky nedostatečně využívají potenciálu pro využití pokročilých analytických metod pro detekci a prevenci finanční kriminality. Dalšími závěry byly, že pro banky v Čechách i na Slovensku je velkou výzvou využívat pokročilých analytických metod umělé inteligence k tomu, aby automatizovali jejich provoz, aby byli schopni škálovat detekci a prevenci podvodů, tak aby investigátoři, kteří jsou samozřejmě omezenými zdroji každé banky, se mohli věnovat jenom těm relevantním oblastem. Dalším zajímavým závěrem je z pohledu banky velkou výzvou využití interních, ale primárně externích zdrojů, ať už to jsou watchlisty, blacklisty, registry a tak dále, proto aby jejich systémy byly co nejvíce automatizované. A v poslední řadě IDC vnímá v porovnání s evropským standardem, že řada bank řeší jednotlivé disciplíny, ať už je to interní fraud, aplikační fraud, karetní fraud, separátně. A investigátoři potřebují holistický pohled. Samozřejmě důležitou otázkou je, zdali a jaký nástroje jsou dneska k dispozici. Já jsem si dovolil použít slide společnosti ITech, který je relativně nepřehledný, tak jenom velmi stručně. ITech shrnuje požadavky ze stran zákazníků do tří kategorií. V prvé řadě to jsou takové ty minimální požadavky, to znamená mít robustní engine, který je schopen zpracovávat velké množství transakcí za vteřinu, stejně tak out-of-the-box funkcionality, které umožní bance rovnou provozovat daný systém. Stejně tak, když se dostaneme do té druhé kategorie, tak
banky požadují, a to je konkurenční výhoda, automatizovaný vývoj pokročilých analytických modelů, aby byli schopni jednak si připravit data, analyzovat, vytvořit model a daný model sledovat, a to vše v rámci jednoho prostředí. Stejně tak je velmi důležité, aby dané prostředí bylo srozumitelné, ať už pro vývojáře datové analytiky, ale i business usery. A třetí kategorie, pokud jste viděli Top Gun, tak to jsou stíhačky páté generace. To je kategorie systémů, kteří jsou schopni využívat těch předchozích funkcionalit k tomu, aby banky byly schopni automatizovaně rozhodovat a poslat například alert pro investigaci, daný case jenom na watchlist, a nebo samotnou transakci automaticky zastavit. To samozřejmě vyžaduje určitý nebo splnění určitých regulatorních požadavků. Německý BaFin už takové požadavky vydal, máme precedent i v Dánsku, kdy banky jsou schopni využívat pokročilých analytických metod, který dokáží za banku rozhodovat. Z pohledu SASu, tak SAS je dnes schopen detekovat řadu podvodů. Já začnu zprava doleva, kdy na pravé straně máme typy podvodů, které se týkají nových zákazníků, ať už to jsou podvody, které souvisejí s odcizením identity, nebo podvody, kde útočník primárně cílí, že si otevře účet, zažádá o předschválený úvěr s cílem, že ho automaticky platit nebude. Naše řešení je schopno řešit robotizované útoky a včas jim předejít. Stejně tak kontrolovat a sledovat transakce z pohledu anti-money laundering a profilovat zákazníka z pohledu KYC, identifikovat bílé koně. A poslední dvě kategorie, které jsou momentálně velmi aktuální, první se týká account takeover, kdy dochází k odcizení přihlašovacích údajů, karetních údajů a bez vědomí zákazníka zákazník přichází o své prostředky, a nebo poslední authorized push payments, to je systém různých phishingů, vishingů a tak dále, kdy zákazník je vědom si daného podvodu nebo je vědom si dané transakce a s vlastním vědomím ji schválí. Na závěr tady té prezentace bych si dovolil jenom krátkou referenci od našeho posledního zákazníka. Jedná se o italskou banku, Banco Poste, která má 35 milionů. Nedávno jsme byli schopni nasadit daný systém a v velmi krátké době jsme byli schopni snížit objem podvodů o 50%. Pro investigátory jsme výrazně snížili počet planých poplachů o 40% a díky využití dat třetích stran, které nám poskytují informace o identitě, o fingerprintu daného zařízení, jsme byli schopni identifikovat anomálie, které s tím souvisejí. Já z tohoto pohledu děkuji za SAS a předávám slovo Martině pro panelovou diskuzi. Ještě teď už se dostaneme k samotné panelové diskuzi, ale i když jste některé naše panelisty již poznali, tak ještě jednou představím. Po mé pravici sedí Petr Barák, šéf pro operační rizika a AML v Airbank a zároveň předseda Komise pro bankovní a finanční bezpečnost při České bankovní asociaci. Dobrý den. Vedle něho Stanislava Hejnová, Chief Compliance Officer v Monetě Moneybank. Dobrý den. Za ní Jan Seifert, Fraud Detection and Prevention Manager v Komerční bance. Ještě jednou dobrý den. A vedle něho Martin Stiller, Senior Business Solution Manager ve firmě SAS. Dobrý den. Já jsem si tady, Martine, zapsala dvě čísla. To první je, že vlastně od roku 2020 podle FBI vzrostl počet fraudů o 300%. A to druhý vlastně, že s pomocí technologií se dalo snížit ten počet fraudů o 50%. Mě tyto čísla docela zaujaly a to mi nedá se obrátit právě na naše experty z bank. Jak se vám vlastně daří bojovat s finanční kriminalitou a s jakým typem podvodů se nejčastěji dnes setkáváte? Klidně můžeme začít, Petře, od vás. No tak samozřejmě ten boj je obrovský, protože tak, jak tady bylo už řečeno, ten počet těch případů i v České republice bohužel za ten poslední rok stoupnul. Vlastně v nějakých statistikách, které teďka nedávno zveřejnila i policie České republiky, tak se říká, že to je téměř dvojnásobek toho, co bylo v roce 2021. Škody narůstají a bohužel stále platí to, že nejslabším článkem nejsou systémy banky, ale je to prostě klient. Na toho klienta ti pachatelé se zaměřují, útočí.
ať už to je prostě cesta těch různých vishingových, phishingových, spoofingových a jiných prostě útoků, tak to je všechno prostě cesta, kterou dneska těch investičních podvodů, když to ještě jako budu aktualizovat v současné podobě, tak je to prostě cesta, kterou oni oslovují ty klienty a snaží se jim prostě buď si dát, vnuknout tu myšlenku, vaše peníze jsou v ohrožení a my jsme vaše banka a my potřebujeme nějakou součinnost a když nám ji dáte, tak ty peníze zachráníme. A pokud ten klient tomu věří, tak se prostě dostanou přesně k tomu, co tady zaznělo. To znamená k jeho vlastně aktivitě, která potvrzuje ty platby, odcházejí ty platby s jeho vědomím, akorát prostě on si myslí, že dělá úplně něco jiného, než co se ve skutečnosti děje. A na konci toho je prostě ten klient, který je bez prostředků, který prostě najednou zjišťuje, že se nechal napálit, že něco umožnil, někam prostě dal ten přístup, třeba do svého počítače pomocí nějakých nástrojů, typu vzdálená plocha a podobně, a ti pachatelé prostě mu bohužel berou všechny peníze a zcela nenávratně, nebo aspoň teda ty zkušenosti, které máme zatím, tak jsou bohužel tak smutné, že většina těch peněz opravdu mizí a už se k ním ten klient nikdy nedostane. Takže to je bohužel dnešní trend a jestliže se ukazuje, jako, prostě, že ty čísla rostou, tak já jsem v tomhletom chtěl bych být optimista, ale bohužel ta čísla mě přesvědčují zatím o opaku. Takže snažíme se nějakým způsobem na to samozřejmě na straně bank reagovat, ale jak jsem říkal už na začátku, není to o tom, že bychom měli špatné systémy a že by se nám útočníci dostávali prostě ke klientským účtům a k jejich penězům přes naše vlastní systémy v tom smyslu, že by prostě bez pomoci toho klienta prolamovali se někudy a ty peníze odcizili, ale je to prostě ta cesta přes toho klienta a přes jeho aktivní pomoc v tom, aby se ti pachatelé k těm penězům dostali. Stanko. Tak my se setkáváme stejně jako vy všichni s celou řadou scénářů podvodu od těch úplně nejabsurdnějších typů prostě pobočka a celá banka vám chtějí ukrást peníze, vaše peníze jsou v ohrožení, vyberte to, dejte to do Bitcoin matu, což si myslím, že už úplně jako to už je snad základní finanční gramotnost každého, aby tohle to neudělal. Ale pořád takové případy jsou. Až po velmi sofistikované, což byl vlastně poslední scénář s využitím eSIM, kdy vlastně útočníci objevili díru zase u operátorů a zneužili to proti bankám. Takže tím, jak se celý trh více a více digitalizuje, použití vlastně Bank ID je poslední taková jako velká digitalizace, pro nás zase obrovské riziko, které potřeba pokryt, tak i těch scénářů a těch okýnek se otvírá čím dál víc. A já musím říct, že nám se daří s některými scénáři se prostě prát, ale vždycky, když prostě nějaký scénář, řekněme, odhalíme to slabé místo, něco, jako utáhneme ten kohoutek, je to samozřejmě vždycky jako omezení komfortu toho klienta digitálního, tak se zase objeví nějaká další skulinka, kterou útočníci zneužijí. Takže musím říct, že na mě to dělá dojem velmi, velmi sofistikované, organizované sítě podvodníků, kriminálníků, kteří mají svoje vlastní výzkumné analytické oddělení a analyzují chování bank a prostě objevují čím dál další jako skulinky, kudy se dostat blíž. Ale přesně jak říkal Petr, zajímavé oproti minulosti je sledovat trend. Dříve se to útoky podvodníků hodně specifikovali nebo vlastně konkretizovali na infrastrukturu banky, na stránky, na třeba řekněme ransomware, malware, které pořád tady tahle ta situace pokračuje, ale v dnešní době vidíme, že mnohem více útoků je na klienty, to znamená nejslabší článek celého procesu a jsou mnohem úspěšnější. Já za Komerční banku bohužel můžu taky jenom navázat na předešlá slova mých kolegů, že vlastně s čím se tady hodně setkáváme je phishing, vishing, kryptopodvody, vlastně podvody do investic. Ve své podstatě moc nemám co víc říct, než tady předešlí kolegové řekli opravdu. I za nás ten nejslabší článek vlastně jsou bohužel klienti. My samozřejmě se snažíme nějakým způsobem co nejvíce vlastně preventivním nějakým chováním nebo vlastně i technologiemi, tak aby jsme předcházeli
ne úplně útokům, ale předcházeli tomu, aby odešly už ty dané finance pryč. Samozřejmě tam za nás i velkou roli podle mě hraje, o čem se tady budeme určitě taky bavit, vlastně informační edukace klienta právě. Tím, jak ten klient vlastně je to nejslabší vlastně článek v tom celém systému, tak je za nás potřeba vlastně informovat co nejvíce toho klienta, edukovat ho. Proto jsem třeba i rád, vlastně, že tady byla ta třeba kampaň Nepin Day, která zase nějakým způsobem více ten problém, i když on i tak je poměrně dost jako reflektovaný v médiích, tak ještě více jakoby vlastně ukázala těm klientům. Jo. Takže za mě asi takto. Martine, já se zeptám vás, protože vy v SASu otázku sdílení dat poměrně řešíte. Jaký je k této problematice vlastně přístup v západních zemích a co mohou vlastně banky v České republice udělat lokálně nyní? Já si myslím, že v prvé řadě si uvědomit, že tady to je oblast, kde banky si nekonkurují. To znamená, spolupráce je samozřejmě vítaná. Myslím si, že ukázka bankovní identity nebo teď u některých banky sdílení bankomatu je přesně ukázka toho, že lze si navzájem pomáhat i v oblastech, které nejsou pro banky konkurenční. Vlastně už od roku 2008 na trhu vznikla řada regteků, který jsou schopni sbírat anonymizovaně data o zákaznících nebo o zařízení, které byly nějakým způsobem zapojeny do nějaké finanční kriminality. A řada z nich poskytuje služby už dnes bankám, myslím, že i v České republice. To znamená, otázka GDPR lze vyřešit technologickým způsobem, ať už šifrováním, na druhu jsou i nové technologie typu blockchain a tak dále. To znamená, i v těchto oblastech lze spolupracovat a máme řadu případů, kdy ta spolupráce funguje. Myslím si, že to bylo těsně na začátku války, tak v Lotyšsku 10 bank se dalo dohromady, chytré hlavy, sdílí mezi sebou informace právě ALME charakteru pro zabránění praní špinavých peněz ze strany ruských zákazníků. Z pohledu SASu my primárně stavíme otevřenou technologii, která je schopna tyto informace vstřebávat a na základě nich dát bankám možnost se co nejrychleji rozhodovat. To znamená, když paní Stenková zmiňovala, že to časové okno je velmi úzké, tak dnes technologie jsou schopny v řádu desítek milisekund provést několik úrovní ověření, ať už to je té základní, kdy se podíváte na fingerprint, podíváte se, o jaké zařízení se jedná, nebo následně sledujete anomálie, v jaký čas, z jaké lokality, jaký typ zákazníka danou transakci identifikoval. Následně můžete zapojit ať už fixní biznesové pravidla nebo flexibilnější analytické modely, které detekují, jestli se třeba nejedná o nějakého bota nebo dívá se na všeobecné behaviorální charakteristiky. A v neposlední řadě v rámci těchto kontrol samozřejmě banky si můžou stavět takzvané network analýzy, kdy vlastně můžete se podívat, jestli daný člověk není propojený třeba ať už biznisově nebo rodině s nějakým člověkem, který je momentálně na watchlistu nebo který je momentálně na nějakých těchto zařízeních. Takže ty technologie dneska dostupné jsou, ať už z pohledu pro sdílení dat, ale zároveň i pro samotné automatizované rozhodování, které může bankám pomoci i na domácích instantních platbách. Honzo, jak pracuje vlastně s těmito technologiemi komerční banka? Pracujete s nimi? Využíváte to nějak? Pracujeme. Jak jsem zmínila předtím, ty předešlé otázce, vlastně přesně v okamžiku, když klient vstupuje do internetového bankovnictví nebo do mobilní banky, tak klasicky sbíráme informace o tom klientovi, známe jeho historii. Je to podle mě taková ta klasika, co vlastně tady dělá většina bank. To znamená, máme klienta nějakým způsobem naučeného, známe jeho transakce, jeho průměrné zůstatky, jeho průměrné výše transakcí. To znamená, a snažíme se vlastně koukat na nějaké ty anomálie, které vlastně ten potenciální útočník nebo vlastně ten, který vstupuje do toho internetového bankovnictví, potažmo do mobilní banky vlastně dělá. V okamžiku, když takové anomálie zjistíme, tak samozřejmě klasicky vyšetřujeme, voláme klientovi, dáváme vědět. U nás samozřejmě využíváme jako vlastně i ty biometrické údaje.
úplně z pohledu banky ne vždy jako je ty biometrické údaje, jakoby řekněme, jsou podporováni a je to to, co jako právě z pohledu GDPR a tak jakoby je jednoduché jakoby pro nás jako protlačit jako nějaký jako řekněme zabezpečovací prvek třeba. Jo, třeba jak jsme tady zmiňoval Martin, jakoby ty otisky prstů nebo tak takovouhle jako biometriku jako třeba aktuálně nezbíráme zrovna. Jo, takže tak. No a samozřejmě doufám, jakože do budoucna, tak jak tady bylo taky zmíněno, tak když už sdílíme ty bankomaty, takže budeme sdílet i teda jakoby ty informace o těch útočníkách, no. A tam směřuje ta otázka zase na Petra, protože slyším, všichni chtějí sdílet vlastně ty data a vy to, Staňka říká, že GDPR problém není, compliance by taky neměl být problém. Na České bankovní asociaci to musíte řešit. Kde to teda vázne? Protože už je tu jako ty kampaně na tu kyberkriminalitu ze strany České bankovní asociace již běží dlouho. Ale přece toto by hodně pomohlo. No určitě ano, já jsem dlouhodobým zastáncem toho sdílet. Neříkám všechny, ale některé z těch informací, které sdílet možno je. Tak bohužel jako vždycky to právě naráželo spíš na tu legislativní rovinu, kde se prostě do toho vždycky jako vkládali slova typu zakazuje nám to zákon, nemůžeme to sdílet, je tady prostě úřad na ochranu osobních údajů a tyhle ty všechny zaklínadla tady bohužel fungovaly a fungují stále. A my se musíme samozřejmě začít o tom bavit znova a znova, snažit se prostě vytvářet ty, a hledat ty možnosti, stavět to prostě za ty možnosti, které máme, typu oprávněný zájem klienta, banky a tak dále, kdy prostě nepotřebujeme ty souhlasy k tomu, aby nám ten klient dal ke sdílení třeba takovýchto informací. Ale říkám, je to prostě podle mě hlavně ten legislativní boj. A teďka v současné době i za tímto účelem vlastně se snažíme a v prezidium někdy na začátku listopadu loňského roku schválilo vytvoření speciální pracovní skupiny právě pro tu kybernetickou bezpečnost, která si bude klást za cíl zejména ve vztahu těm klientům všechny tyhle ty věci prostě prosazovat. To znamená, ochrana klientů je samozřejmě primárním zájmem a zájmem této pracovní skupiny bude všechny ty věci, které si budeme moct vyzdílet, tak si prostě vyzdílet právě ve prospěch té ochrany toho klienta a těch věcí, které vidíme dneska na tom trhu, že se dějí. No. Tak jak tady zaznělo, my si prostě, nebo každá banka si vytváří ty profily toho svého klienta od doby, kdy ho prostě onboarduje až po celou tu dobu, vlastně po celou dobu toho jeho života v té bance, si nad ním vytváří prostě nějaká schémata v těch svých systémech, protože ten klient, tak jak do toho bankovnictví přistupuje a s tou bankou jedná, tak všude za sebou zanechává prostě nějakou stopu transakční, přístupovou, prostě nějaký to zařízení, který my vidíme, že teda má, že si ho třeba měnil, vyměnil a tak dále. A samozřejmě v tom se dají najít ty schémata i těch útočníků, kteří potom, když do toho vstupují, třeba i s pomocí bohužel toho klienta dost často dneska, tak ale přesto nás to může nějakým způsobem jakoby upozornit na to, varovat nás před tím, že to není úplně standardní chování, nebo že se možná odehrálo něco, co sice klient potvrdil, ale možná si neuvědomil, co zatím všechno může ještě jakoby následovat. Takže tyhle věci budeme se snažit v rámci právě této pracovní skupiny diskutovat a snažit se prostě tlačit i na ty legislativní změny nebo hledat ty legislativní cestičky, když to řeknu takhle, už třeba i v tom stávajícím legislativním prostředí, abychom si ty informace mohli vyměňovat, aby jsme se prostě ochránili sami, nejenom sami před těmi útoky, protože to není jenom o penězích klientů, to je i o penězích těch bank v tom smyslu, že když vám někdo prostě založí účet na odcizenou identitu nebo na převzatou identitu, protože ono to není o tom ani odcizení. Dneska se tady prostě obchoduje s účty, který prostě někdo založí a předá je k užívání nějaké třetí osobě a ta třetí osoba s tím může páchat trestnou činnost, nebo jsou to ty převzaté účty, tak zase to jsou peníze, které znamenají i nejenom, že se zmizejí peníze z účtu klienta, ale ještě si na něj vezme ten útočník prostě půjčku v té bance, která se samozřejmě nikdy nezaplatí, pokud se ten útočník prostě ten pachatel nezjistí, tak prostě zmizejí i peníze té banky, i ta banka utrpí škodu. Takže chceme chránit samozřejmě sebe, chceme chránit klienty a budeme v rámci této pracovní skupiny a teďka
první její sezení, vlastně, protože už teďka je ustanovena, už zná i své členy, tak první sezení bude prostě teďka na začátku února. Tak je to zase nějaká nová cesta, kterou se snažíme prostě využít k tomu, aby jsme zase se sami víc chránili a chránili ty naše klienty. No. Přijdu rovnou k vám, Staňko, protože když jsme u té sociální oblasti, tak vy jste nám říkala, že Monetě se podařilo nahrát přímo útočníka. Takový live record. Jaké hlavní poznatky pro vás z toho vyplynuly a jaké kroky jste na základě toho učinili? Tak jednalo se o scénář takzvaného invest fraudu. Já nevím, jestli to je naše taková asi vnitřní retorika, kdy vlastně podvodníci se snaží nalákat přes sociální sítě své nebo klienty bank na to, aby investovali výhodně například do akcí ČEZu, nebo v minulosti se ohánějí reklamou prezidenta Zemana, Babiše a podobně. Takže prostě nalákat lidi na velmi výhodnou investici. Já bych jenom chtěla, když jsme u té sociální stránky, jako podotknout, že v dnešní době je tady pro tohle výborná půda, protože máme vysokou inflaci, lidi jsou vystresovaní z toho, že prostě peníze, když jim leží na účtu, tak jim to požírá inflace a jsou více náchylní k tomu naletět podvodníkům právě na tenhle ten typ fraudu. Odráží se to i v tom, že ten fraud je, tenhle ten scénář je velmi úspěšný. No a co nám se povedlo? Jedna naše kolegyně si vlastně zahrála na zájemkyni, potenciální klientku. Myslím, že hrála kadeřnici, která má nějaké volné prostředky na účtu a chtěla by je investovat. Jaké z toho jsou poznatky? Poměrně zajímavé. V minulosti byl takový znak, jak odhalit podvodníka po telefonu, nějaký východní přízvuk nebo vůbec nějaký cizí přízvuk. To už dneska vůbec neplatí. Lidé, kteří se vás snaží podvést, jsou Češi, nebo minimálně na tom call centru jsou Češi a dokonce dokáží podle toho, s kým si volají, nechci říct jako nafingovat přízvuk, ale identifikovat to zacílení a dát tam přízvuk regionu. Takže dokonce se setkáváme s tím, že podvodníci, když si volají s Ostravákem, tak mají ostravský přízvuk. Takže tohle to jako dodává na věrohodnosti těch telefonátů. Jako konkrétní poznatky, které z toho telefonu máme, asi nám jako bance nic konkrétního nepřinesly, protože my máme vlastně i z předchozích těch scénářů výpovědi klientů a víme znaky, kroky, takže nějaké opatření jsme poskytli. Tyhle ty telefonáty sestříhané formě jsme zveřejnili v rámci naší awareness kampaně i na našem webu, takže kdybyste měli zájem, tak se podívejte na web Monety. Je tam sestříhaný, nahraný tenhle ten rozhovor, samozřejmě se souhlasem naší kolegyně. No a další poznatek prostě jsou, podvodníci jsou velmi sofistikovaní a ví velmi dobře, o čem mluví a mluví hodně, což možná může být další znak toho, že mluvíte s podvodníkem. Na to bych navázala. Podvodníci jsou velmi sofistikovaní, ještě když se vrátím k tomu mému včerejšímu zážitku, tak opravdu bych nepoznala takřka, že by se jednalo o podvod. Já jsem se řídila pouze heslem, jako když mě někdo volá a něco po mně chce, tak nikomu nic nedávám. A tím se obracím, Martine, na vás. Můžou se vlastně banky účinně proti tomuto bránit vlastně jinak než osvětou? Jaké jsou vlastně vůbec nějaké vůči tomuto dostupné ty technologické nástroje, které pomáhají snižovat ten náskok podvodníků a včas identifikovat nové typy podvodů? A máte třeba právě, jste zmiňoval v té prezentaci, nějaké příklady z toho zahraničí? Já myslím, že v předchozí otázce už jsem nějakým způsobem nastínil, jaké ty technologie jsou dostupné. Každopádně, jaké ty hlavní kroky by banky měly dělat, tak v prvé řadě vybrat si takového technologického partnera, který jim dokáže kontinuálně nabízet nejmodernější řešení, tak aby byli schopni držet krok s podvodníky, aby měli schopnost například rozpoznat hlas, identifikovat takové ty malé sekvence událostí, které v konečné fázi vedou k podvodu. Stejně tak vybrat si partnera, který jim dokáže přinášet zkušenosti od zákazníků ze zahraničí a primárně jim dát tu volnost k tomu, aby se zabývali podvody a nechat technologického dodavatele, aby řešil technologie.
Tím druhým krokem je jednoznačně z pohledu interního pohledu. Například Komerční banka má tým service designerů, kteří designují aplikace, o tom jsme se taky bavili. To znamená spolupracovat v rámci banky i na tom, aby ta user experience byla taková, že zákazník doopravdy ví, na co kliká. A v té třetí, ten třetí krok opět, něco, co jsme diskutovali, to je oblast sdílení informací mezi bankami. Takže já si, sice se opakuji, ale myslím, že to jsou velmi tři významné kroky, které by banky měly dělat. A z pohledu našich zákazníků, tak my máme zkušenosti, ať už z lokálního pohledu spolupracujeme s Komerční bankou, spolupracujeme s Monetou. V zahraničí máme zákazníky, ať už z velkých nebo malých institucí. Můžu například zmínit Poštovou banku, relativně malá instituce, kde se snažíme zapojovat pokročilé metody pro detekci podvodů. V Polsku největší polská banka PKO využívá našich řešení například pro detekci interních podvodů, což je třeba taky oblast, kterou banky se zabývají k tomu, aby byly schopny odhalit například člena rodiny, který poskytne lepší úrokové sazby, nebo odhalit podvod typu vynesu obchodní tajemství o nějaké celebritě, nebo případně zaměstnanec, který využije nějaký neaktivní účet a například pro účely praní špinavých peněz nebo pro vlastní obohacení prostě realizuje nějaký takovýhle podvod. Takže těch zákazníků je spousta celosvětově, to jsou desítky, spousta zajímavých inspirací a příkladů, které se snažíme našim zákazníkům poskytovat. Teď se obrátím na bankéře vlastně. Jak vybíráte dodavatele a co si vlastně máte indoor a co vlastně si necháte dodávat? Klidně, Honze, můžeme začít u vás. Tak. Dodavatele samozřejmě vybíráme podle zkušeností, které s ním mají i ostatní banky vlastně v rámci toho. To znamená klasicky, už máme nějakou skupinu dodavatelů, s kterými historicky nebo aktuálně spolupracujeme. Z nich samozřejmě si vytipujeme ty, které vlastně nás zajímají, ale primárně je to o tom, co vlastně my chceme po těch dodavatelích. To znamená, my si vydefinujeme to, co vlastně potřebujeme klasicky. Zadáme požadavek na to dodatele a potom vlastně s nimi diskutujeme, jaké oni mají možnosti to naše zadání řešit. Jo. Co se týká interních a to, co jakoby vlastně si děláme doma in the house versus to, co outsourcujeme, tam vždycky jako tam samozřejmě vždycky zvažujeme takové ty prvky, samozřejmě cost benefit, to znamená, co nás to bude stát, jakoby vlastně vytvořit si to doma. Udržovat to doma, což je vlastně taky potřeba vlastně vždycky zmínit, že vlastně to, co mám vlastně vytvořeno interně, tak musím vlastně udržovat, takže mám náklady na toto. A samozřejmě versus u těch externích společností, tam nemusíte držet lidi, kteří se o to starají. Jinak je to vždycky o tom, jako vlastně, co nám ty společnosti nabídnou. A vlastně ve své podstatě a kolik to stojí, že jo, tady v tomhle tomu. Staňko? Kromě toho, co řekl Martin, tak pro nás hraje velkou roli to vlastně, jestli daná společnost má nějaké zkušenosti se svým, řekněme, aplikací, softwarem u nějakého regulátora. To je samozřejmě velmi důležité. Dál, jak moc bude ochotná vlastně nám dát jako vlastně customizace, tím, že my jsme trošku specifická banka, jsme čistě česká banka, nemáme žádnou zahraniční matku, tak přece jenom i ty požadavky máme specifické. Takže to je pro nás velmi důležité. A zároveň vlastně je pro nás důležité mít možnost si parametrizovat to řešení sami, což se hodně ukazuje právě teď v téhleté fraud kampani, řekněme, jak důležité je být akceschopní okamžitě. Takže pro mě je hrozně důležité, když vlastně můj fraud officer dokáže teď říkat, aha, tak máme nový scénář, svoláme si skupinku, takže během jednoho dne upraví parametry v systému. To je pro nás velmi důležité, takže proto parametrizace, customizace, abychom mohli dělat interně. Takže asi tak. A Petře, vy? Tak ono už tady asi skoro všechno zaznělo. Já bych tady možná jenom zdůraznil to, že pro nás je vždycky samozřejmě důležitý i to, právě jaká je tam ta zkušenost s tím lokálním působení na tom lokálním trhu, protože máte celou řadu dodavatelů, kteří vám prostě, jak já říkám, nabízejí
téměř nemožné, slibují téměř neslíbitelné a pak, když ve finále si uděláte prostě nějakou analýzu těch jejich systémů v rámci nějakého výběrového řízení, tak teprve vlastně přicházíte na to, že to prostě kolikrát není to, co poptáváte, to, co potřebujete, jo? A stojí to spoustu peněz, samozřejmě je to o těch penězích, taky to tady zaznělo, ta cost-benefit analýza je tam určitě v každém případě vždycky důležitá a musí to něco přinést, ale souhlasím i s tím, že to nesmí být třeba žádný black box, prostě potřebujeme s tím pracovat právě, protože to prostředí se mění. A když potom vám dodavatel dodá sice něco, do čeho nevidíte a co potom potřebujete za půl roku změnit, nebo taky za měsíc, protože se změní situace, tak vy potřebujete i nějakou pružnost reakci prostě okamžitě a ne čekat na to, až dodavatel, kterýho máte zavázanýho k tomu, že vám bude dělat všechny aktualizace a všechny vývojové věci a tak dále a odmítne vám k tomu dát prostě přístup, tak takový dodavatel je pro vás taky jaksi velmi, velmi jaksi, nechci říct nepoužitelný, ale prostě zvažujete, jestli takovouhle nabídku přijmete za těchto podmínek či nikoliv, protože prostě nemůžete si dovolit čekat, někdy je ta situace opravdu akutní a musíte řešit věci prostě ze dne na den, z týdne na týden. A ty dodávky toho dodavatele prostě se takhle urychlit nedají. Takže to je asi důležitý, proto když jakoby se propojujeme s někým a chceme po něm něco, tak se prostě díváme i na tyhle ty věci, na tu praktickou zkušenost s tím lokálním trhem a na tu prostě customizaci, která je potřeba. Tady padla taková ta otázka těch manimulů, jestli to jsou správně. Ono s tím i taky trochu souvisí takový ten další druh zajímavých podvodů a to jsou takzvané ty podvodné brigády, kdy vlastně se zpravidla jedná o to, že si klienti nechávají na účet přeposílat nějaké peníze, ty následně pošlou jinam a za to dostanou nějakou provizi. A sami mnohdy oni ani neví, že se jedná o praní špinavých peněz. Prostě na to přistoupí jako na nějakou brigádu. Máte v bance nějaké nástroje právě, jak třeba tady toto odhalit? Protože ten klient mnohdy mu to ani třeba jako nedojde, že se jedná o podvod. Prostě mu někdo nabídne 10% za to, že tě vám pošlu x tisíc. A... Já řeknu, tyhle ty účty nebo takhle fungující klienty ta banka poměrně velmi rychle odhaluje. Zaprvé máme k tomu samozřejmě nějaké, řekněme, analytické možnosti, nástroje, které nám to dokáží detekovat, prostě ty signály, ale hlavně, pokud na ten účet přijdou nějaké peníze, tak ve většině těch případů se potom okamžitě ozývá i ten poškozený klient. A protože se jedná o proces legalizace výnosu z trestné činnosti a banky zde v této oblasti mají možnost, jak si navzájem si ty informace vyměňovat, tak ta banka, odkud ty peníze odejdou, má možnost se doptat z hlediska té transakce prostě na tu protistranu. A zároveň si vymění tu informaci. My máme klienta, který říká, já jsem ty peníze na ten účet k vám neodesílal, takže tady se samozřejmě děje nějaká ta kontrola klienta, která ze zákona musí probíhat. Případně pokud tam ty peníze ještě jsou, tak samozřejmě zákon nám umožňuje ty peníze zajistit do doby, než bude ten původ těch prostředků prostě nějakým způsobem dostatečně vysvětlen a případně, pokud je není vysvětlen, tak může dojít k zajištění nebo případně k vrácení těch peněz do té banky, kde je ten poškozený klient. Na to už procesy jsou, ty fungují a říkám, je to spíš ale dneska o té rychlosti a o tom, jestli jsme schopni všechno detekovat. Samozřejmě všechno detekovat okamžitě nejsme, protože ty scénáře se jako mění a to, že si profilujeme ty své klienty, vytváříme si nad nimi nějaké, řekněme, škatulky, do kterých si je řadíme, to jako existuje, ale prostě nejsme ve všech případech schopni jako označit tu konkrétní transakci, že je podvodná, zejména pokud ten klient ten účet standardně třeba leta využíval a využívá a teď najednou prostě mu přijde nějaká nabídka a ty peníze mu jsou tam poslány, tak když tam je ten transakční pohyb, tak ta transakce v tom může jaksi na první pohled zaniknout a nevzbudí takové podezření jako na nově založeném účtu, který ještě navíc má nějaké jiné znaky, jaksi, které si ta banka určí, jako že to jsou znaky pro nějaké větší sledování třeba toho, co se na tom účtu bude odehrávat. A pokud si do budoucna třeba budeme mít možnost vyměňovat ty informace, jak jsem říkal, tak nám to možná bude pomáhat zase o to víc, protože už budeme vědět, anebo budeme mít ten přístup do toho registru účtu, tak budeme vědět, že takový účet prostě byl založený ještě v souvislosti s dalšími účty toho samého klienta v jiných bankách a to bude pro nás natolik silný signál pro to, aby jsme si nad tím účtem dělali nějaká opatření k tomu, že když tam nějaký peníze projdou, takže jim třeba budeme věnovat zase o to větší pozornost.
Staňko, jak často vy se vlastně s tímto setkáváte a jak to řešíte? Setkáváme se s tím poměrně často a rozlišujeme vlastně základní dvě situace. První situace je to, co jste naznačil, Martino. To znamená, že ten klient ví, že pro někoho řekněme, nechci říct úplně pere peníze, ti klienti se to většinou neuvědomují, ale že umožní nějaké transakce, které nemají z jeho pohledu žádný konkrétní účel. Na tohle máme nastavený AML transakční monitoring, takže v rámci transakčního monitoringu spoustu těchto případů, především v momentě, kdy se jedná o výjimečně vysoké částky, velký průtok, velké objemy za nějakou dobu, které nejsou pro klienta obvyklé, tak na tohle to v rámci transakčního monitoringu přijdeme. No a ta druhá situace, která mi přijde mnohem závažnější, je, kdy ten klient vlastně ani neví, že funguje jako money mule. A to souvisí velmi blízce s problémy vlastně phishingu, že představte si, že vlastně z vás klienti nebo podvodníci dostanou vaše přihlašovací údaje na váš účet například, řekněme, v komerční bance. Ze mě potom dostanou informace přihlašovací vlastně k mému internetovému bankingství Moneta Money Bank. A teď mě ukradnou peníze a pošlou to domácí platbou na váš účet a z vašeho účtu to zase, protože mají k němu přístup, pošlou někam jinam, případně vyberou z bankomatu, protože si třeba tokenizují kartu. Takže a vy vůbec nevíte, že perete peníze. Vůbec. Zjistíte potom, že tam máte nějaké jakoby podezřelé transakce. Jakmile máte podezřelé transakce, pravděpodobně zavoláte do komerčky a komerčka vám vlastně tady to vaše internetové bankovnictví nebo tuhle tu praktiku vlastně stopne, ale už tudy nějaké peníze protekly. A naše zkušenost je, že tohle probíhá v řádu minut, hodin, takže to nejsou dny, nejsou to týdny, kdyby tahle aktivita probíhala. Takže já si myslím, jako spousta lidí dneska na českém trhu pere peníze, ani o tom neví. Mně s tím napadá otázka, Staňko, právě na vás, protože vy jste předsedkyně nadace Clementia. Zde pomáháte vlastně hodně lidem, kteří se dostali do finančních problémů. Jak se dá vůbec řešit taková situace, kdy je klient třeba okraden a přijde o všechny své peníze? I tam jste třeba jako banka, možná nepřímo jako nadace, jako banka třeba nahradíte ty prostředky z části, nebo jsou situace, kdy dojde nahrazení těch finančních prostředků? Protože přece už tady padlo mnohokrát, že i když je to ze součinností klienta, tak ty útoky jsou někdy tak extrémně sofistikované. Dokonce i vy jste, Honzo, říkal, před konferencí jsme se bavili, že někdy i vám to brání tomu, že vlastně pak vyvoláte klientovi a klient vám nevěří, že jste to vy, protože vlastně oni už se ten útočník dokáže vydávat i přímo za to telefonní číslo. Kde je ta hranice, kdyby banka mohla třeba část refundovat a kdy vlastně je to úplně ta hloupost toho klienta a právě možná se tady otvírá ten produkt nějakého toho pojištění možná pro tyto situace, protože prostě... Tady padlo několik poměrně jako komplexních dotazů, které spolu souvisí, ale já na ně v tenhle ten moment nemám odpověď. První věc je, kdy by měla banka kompenzovat. Na tuhletu otázku my dneska, řekněme, odpověď máme, nějak se jako chováme. Já používám metaforu, kdy vlastně banka, řekněme, je stavitel, který vám postaví dům, dá vám od toho klíče a prostě poučí vás, že ty klíče nemáte nikomu dávat, aby vás nevykradli, aby ty klíče někomu dáte. Jo? Takže my jako stavitel nemůžeme odpovídat za to, že vy prostě někoho pustíte domů. Jo? Takže to používám jako metaforu k tomu aktuálnímu stavu. Jestli se to změní nebo nezmění do budoucna. Ale co, když tam někdo dojde mě do toho domu naprosto identický jako ten stavitel a já ho prostě nebudu schopna rozeznat, jo? To je právě ta situace, kam se dostáváme s těmi útočníky. Ten dům je váš, pustíte si potom jako stavitele do domu. To je prostě, já si myslím, že to je jako na risk awareness každého z nás, ale když se posunu dál, jestli si myslím, že se to do budoucna změní, je to možné, protože to, kdy bude, v jakém ohledu, nebo v jakých situacích bude odpovědný klient, v jakých situacích bude odpovědná banka, nakonec nestojí na nás. To stojí vlastně na soudech, stojí to na regulátorech, stojí to, řekněme, máme v jednotlivých případech rozhodnutí finančního arbitra. Zatím i pořád vlastně všichni drží, řekněme, tu pozici, porušíš obchodní podmínky, dáš někomu credentials, tak jsi zodpovědný za tu škodu. Nechal jsi to vlastně ukrást, když to řeknu takhle. Vidíme i ze zahraničí, že ochrana spotřebitele se stále zesiluje. Ta tendence je viditelná i u nás
A věřím tomu, že dřív či později prostě se najde nějaký soudce, který řekne, ale ten útok byl tak sofistikovaný, že vlastně ten klient to nemohl odhalit. Je to chyba banky? Proč by měla být? Prostě ta banka udělala všechno, všechny povinnosti, které měla ze své pozice. Ale prostě klient je slabší strana. Takže co já si myslím, my se musíme na tuhle situaci připravit. My se musíme připravit na to, že budeme prokazovat, že jsme udělali všechno pro to, co jsme jako pro ochranu prostředků klientů, co jsme udělat mohli. V současné době samozřejmě kompenzujeme případy, kdy banka udělá nějakou chybu. Například vy jako klient nahlásíte, že se vám někdo dostal do internetového bankovnictví a my to nezablokujeme okamžitě. Může se stát, to bývají prostě velmi zřídka, ale nějaké, řekněme, chyby na call centru lidské, ale je jich poměrně málo. Jo. No a co se týče nadace, účel naší nadace, vlastně Moneta Clemencia, je trošku jiný. My bojujeme proti dluhovým pastem, proti tomu vlastně nadměrnému zadlužování lidí a pomáháme v situacích, kdy klient se dostane vlivou nějakých na něm nezávislých okolností, jako tragických okolností, ale může se stát i třeba obětí trestného činu, to je jedna ze situací. Kdy se dostane do situace, že úvěr, který u nás má, nedokáže dále splácet. A v tomhletom případě my tenhle ten úvěr vlastně tomu klientovi kompenzujeme nebo vlastně odpustíme z pohledu banky, když to vezmete takhle. U těch podvodů měli jsme asi tři případy oběti phishingových podvodů, oběti trestného činu, kdy útočníci si přes internet banku na ně vzali díky těm přístupovým údajům, které klienti zpřístupnili i tím, že jim dali vlastně ten mobilní klíč, úvěry, které, a oni byli vlastně v situaci, kdy ten úvěr sami nedokázali splatit. Takže bavíme se o matkách samoživitelkách, bavíme se o lidech, o seniorech, kteří prostě nemají dostatečný příjem. Takže ano, i v těchto případech kompenzujeme. Honzo, vy jste přikyvoval, chcete něco dodat? Ne, že u nás v bance, nebo u nás v bance je to podobně nastavené. Jo. Zatím ta situace, tak jak jsme si to říkali, většinou tím slabým článkem je ten klient. Samozřejmě do budoucna, pokud ta judikatura nebo jakoby ten pohled na věc, pohledu jakoby soudního se změní, tak samozřejmě se ale domnívám, že to může vést i k tomu, že zase banky se budou nějakým způsobem chtít jako ochránit a může to nějakým způsobem jakoby mít vliv i na tu user experience třeba i toho jakoby uživatele potom. Jo, když vlastně. Možná k tomu jenom doplním a souhlasím tady s kolegy, ale doplním k tomu, že vždycky u toho banky prostě uplatňují ten individuální přístup. To znamená, každý ten jednotlivý případ posuzují prostě individuálně a bylo by asi, aspoň já to tak vnímám, chybou vytvářet nějaké jednotné prostě pravidlo a říct, teďka budeme všem klientům, pokud se jim stane přesně tohleto, tak to budeme všem ne. To se musí prostě individuálně samozřejmě posoudit. Někdy se čeká i třeba na ty výsledky šetření policie České republiky, protože je potřeba si uvědomit, že tady zase na druhé straně jsou i ti pachatelé, kteří právě takovému scénáři můžou prostě potom jít vstříc a snažit se přes něj z té banky dostat ty náhrady za tu škodu. To znamená vytvořit scénář, já jsem přišel o peníze tímhle způsobem, jdu na banku a protože banka řekla, že tohle to všechno jako refunduje, odškodní mě, tak já uplatňuju nárok na odškodnění. A tohle to prostě ty banky rozhodně nechtějí. Proto říkám, individuální přístup v každém jednotlivém případě je tady důležitý. Jestli už nikdo nemá žádný dotaz, tak já ještě jednou děkuji všem našim panelistům. Petr Barák, Stanislava Hejnová, Jan Seifert a Martin Stiller. Zároveň vás tímto zvu do druhé části dnešního programu a tou je networking a společný oběd, ke kterému vám všem přeju dobrou chuť. Díky, Martino. Děkuji.